Tak a jsme naživo. já vás tady všechny vítám. Je 18 hodin. Podařilo se mi i docela včas sem přijít. Mám jedno dítě uklizené, další dvě se o něj starají, takže myslím si, že se nám podaří teď hodinku, aby mi doufám nikdo nebušil na dveře. Já vás tady vítám. Já bych moc ráda, aby se nám podařilo tady v té skupině nebo na té stránce Škola pro mě, aby jsme minimálně dvakrát, třikrát měsíčně v neděli v 18 hodin měli nějaký tenhle ten live rozhovor se zajímavým hostem. Hostka. To je takový dobrý slovo, ale hostkou. Mnohokrát jsem to slyšela, tohleto slovo, hostka. Takže se zajímavým hostem, hostkou a rozhovory, které se budou týkat vzdělávání, učení, výchově, jak přemýšlet o životě, co dětem předat, nepředat, jak fungovat jako rodiče, jak fungovat jako učitelé. A já bych teda dnes přivítala krásnou, barevnou Petru Dočkalovou. Dobrý den. Ahoj. Učitelku. Ahoj, moc tě vítám. Já tě sleduju už nějakou dobu, nevím, rok, dva, tři, teď přesně bych neřekla, jak dlouho. A moc se mi líbí tvoje práce. Je velmi zajímavá. Dovedu si pod tím něco představit, ale myslím si, že spoustu lidí si pod tím nedokáže nic moc představit. A já bych asi na začátku dala slovo tobě. A jestli byste se, Petro, prosím tě, mohla představit, kdo je Petra Dočkalová? Mm-hmm. Tak Petra Dočkalová jsem já. Já jsem člověk, který možná, myslím si, že od malička vlastně mě se líbí prostě učení. Kdybych se vrátila asi do úplně malých let, když jsem byla ještě předškolní dítě, tak to znám z vyprávění, ale něco si z toho pamatuju. Pamatuju si, že jsem si pořád hrála na školu a můj tatínek mě koupil vlastně 37 notýsků. A já jsem měla 37 dětí a dennodenně jsem jim vlastně napsala jako písemku, pak jsem to opravovala a měla jsem to štěstí, že mě rodiče v tom podporovali. A vlastně, když teď se k tomu vracím, tak třeba Maria Montessori má na to i knihu, že vlastně to, čemu jsme věnovali pozornost jako malí, tím s velkou pravděpodobností to bude nějaká silná stránka vlastně v našem životě a v ideálním světě se tomu budeme třeba i živit a prostě se to stane posláním. Takže kdo mě zná, tak vlastně když, protože já fakt tím učením žiju, mě to moc baví, a vlastně kdo mě zná, tak mě vlastně říkal, ty si celý život vlastně hraješ, protože mě zná z toho malým věku, kdy jsem opravovala ty písemky a dělala jsem si třídnice a nevím co všechno. A vlastně tím stylem, i když teďka třídnice už nepoužívám a notisky taky ne, červenou propisku nemám, ale vlastně ten proces učení zůstal po celý život. Tak to jsem já, Petra Dočkalová. Člověk, řekla bych, že mě dnes a denně vlastně přemýšlím o tom, jak rozbourat takovýto sousloví nebo slovní spojení učení, mučení. Nevím, proč si to jako vlastně to nejvíc, co se člověku vybaví. Učení, a řeknu učení, mučení. No, protože vím, že lidský mozek prostě zreaguje, nějak zpracovává slova, tak z toho učení, mučení bych moc ráda udělala, že učení je vlastně jakoby bohatství, je to radost a lidský mozek potřebuje, my potřebujeme na sobě pracovat a dělat to, co nám dává smysl, to je celý. Já jsem se dočetla, že ty pracuješ už 25 let a teď nevím, jenom jako učitelka nebo terénní učitelka. Co to vlastně je terénní učitelka? Co si pod tím mám představit? Tak 25 let, vlastně od svých 18 jsem v procesu jako vzdělávání. A zhruba po 22 letech plus minus matematicky, já jsem prostě vždycky jako byla moc ráda ve škole, jako že jsem chtěla učit ve škole. Ale říkala jsem si, že kdybych na mě šel takový pocit, že jako mě to jako nějak nenaplňuje, nebo prostě, že bych byla otrávená učitelka, protože to nechci jako nikdy bejt. Tak jsem po 22 letech, po za mě velký neúspěch, když jsem chtěla mít komunitní školu a prošla jsem i jakoby konkurzem,
jsem vlastně vyhodnotila ten neúspěch tak, že jako odejdu z toho systému nebo z té školy a že vyzkouším to, jak učení vlastně funguje mimo prostory školy. Takže cílem terénní učitelky je vlastně učení jakoby zprostředkovat kdekoliv, v rodinách, kde je potřeba. A práce terénní učitelky je tak, že se mnou dočkalová, tak kdo mě chtějí a potřebují, tak se mě dočkají. A kdybych to řekla v nějaké jedné, dvou větách, terénní učitelka se věnuje zejména procesu učení, předává takový to učit se učit a za mě to v souladu s ohledem na fungování mozku. Vycházím z neurovědy ve vzdělávání a vycházím vlastně z myšlenek zkušenosti zprostředkovaného učení a to je kognitivní rozumové učení. K tomu bych se potom ráda dostala. Já jsem se ale dočetla, že ty učíš nejenom děti, ale i dospělí. Co dospělí u tebe hledají, nebo co potřebují, když jdou za tebou? Tak to učení je fakt barvitý. Jo. Já ještě jsem chtěla dodat větu a omlouvám se, že jsem ti do toho skočila. Chtěla jsem dodat větu, že věřím v potenciál každého člověka. Prostě tam je velká důvěra. Jo? A za mě to ten člověk vždycky cítí. Bez toho to jako za mě nejde, anebo to prostě neumím bez důvěry. Dospělí se obrací, buď to je to třeba opravdu po úrazové učení, kdy potřebujeme restartovat mozek, nebo je to po mrtvici, po infarktu, kde opravdu pracujeme s kognitivními funkcemi, ale vlastně ty zakázky jsou různý. Někdo se chce třeba nebo pracovat na tom, aby lépe prezentoval, komunikoval a já vždycky vyhodnotím tu zakázku, protože když by to třeba byla zakázka, která je nad moji nějakou hranici, třeba jako psychologická, já nejsem psycholog, takže vždycky já si držím ty hranice jako ano, tohle bych si uměla představit a můžem to takhle udělat a když vím, že to prostě nehraju si na to, že jako všechno dokážu, tak řeknu, tady už nepracuju. To je potřeba si držet. Takže dospělí různě. Nejvíc a nejčastěji s dospělými to je vlastně po úrazově, po infarktu, mrtvici a pak, protože pracuji s dítětem, ale já zavádím takzvané rodinné učení, to znamená přijdu do té rodiny, anebo ta rodina v onlineu se ke mně jako připojí, je tam dítě, sedí u toho mamka, taťka, a vlastně tomu říkám rodinné učení, protože ono nefunguje tak, že pokud oni třeba pojmenují, že dítě je třeba demotivovaný, nebaví ho učení, anebo že mu nejde, nedej bože, že přijdou nahoru, jakože že je úplně mimo, to je jenom hra taková, tak je tam potřeba změnit přístup. A oni mají, já jim chci jakoby vlastně dopřát ten zážitek, aby viděli to dítě v jako úplně v jiným úhlu pohledu. A vlastně vidí, často to v rodinách vůbec nevidíme. A najednou řeknu, jo, vlastně on věnuje tomuhle pozornost, to my jsme si vůbec nevšimli. Takže jsou součástí i dospělí. To je skvělý, protože já mám pocit, že když děti chodí běžně do školy, tak rodiče jsou tady o to ochuzený. No, oni vůbec nevědí, co ty děti baví, co je zajímá, kam oni míří svoje otázky nebo svoji pozornost a jenom potom dokážou trošičku nahlídnout, když ty děti jsou ještě schopný po tom celodenním učení přijít domů a ještě se třeba s rodiči o něčem bavit. A nejenom takový, tak co bylo ve škole, nic, nebo dobrý. Jo? A ty mám pocit, že krásně ukazuješ rodičům, že ty děti nejsou jenom nekňubové, nebo ti, kteří nechtějí nic dělat, nebo kteří to flákají, nebo kteří nemají vůbec žádný sny a vize a nesnaží se o nic a nejsou jako připravený třeba na život, protože někteří rodiče mají pocit, že ten jejich syn nemá tvrdý lokty, nechce se učit, nic z něj nebude. A ty najednou to dítě vidíš úplně v jiném světle. Uprostředkuješ těm rodičům ten nádherný zážitek s tím, že se na něj můžou podívat úplně jinýma očima. Tvýma očima. Jak dlouho to těm rodičům vydrží?
No, já mám nastavenou spolupráci vždycky tak, že nastavíme nějaký, protože pracuji přes jako i popisnou zpětnou vazbu na ten proces učení, ne na lidi, prosím vás, jo, co jsme tam nastavili a vlastně dáme i nějaký body, třeba se zaměří a opravdu, ať se třeba rodiče upozadí, méně mluví a víc si otevřou uši. A mám to nastavené, že se třeba za měsíc potkáme, anebo jim dávám taky důvěru, že až budou mít pocit, že zase potřebujou třeba některé věci připomenout, že my tady mluvíme o změně myšlení, ale změna myšlení se jako neděje dnes a denně, na tom člověk pracuje, jako když něco chce změnit, pro mozek je to náročný proces, takže oni mě třeba po půl roce napíší, můžeme se zase třeba sejít online, kam jsme došli, takže jim to vydrží tak dlouho, jak chtějí. A za mě já jsem ještě chtěla říct to, že já jsem si vlastně i v tom terénu uvědomila jednu velkou věc. My tady hodně v učení řešíme pořád obsahy. Co? Jako násobilka, vyjmenovaný slova, všechno to jsou obsahy. Ale za mě nám uniká velmi ta forma, to jak. Protože když já vlastně přichází to dítě a já mu tam rvu, co já si myslím, co bude potřebovat, já to nevím. Já jsem chodila do škol v 80. letech a žiju úplně jiný život jako dnešní děti, co budou žít. Tak to já vlastně musím, nebo bych měla, dobře, tady mám nabídku, násobilka je určitě důležitá pro život, ale aby to bylo oboustranné. Takže já třeba zavádím, že dobře, půl hodiny si věnujeme tomuhle tématu, ideálně, když si to zadá to dítě, ten student. A teď mě pojď říct, co tě zajímá, co ti dává smysl, čemu se věnuješ. A to je to, o co my přicházíme, když neslyšíme ty děti. Ano. A nedostanete se tam jenom, když to budu jako já dávat. Tak vlastně zatluču, nebo nechci říct, že zatluču, ono vždycky to dopadne jako dobře, ale já potřebuji vědět zájem těch dětí, co jim dává smysl a aby si to v sobě udrželi prostě. Petro, máš pocit, že to, co děláš ty jako jednotlivec, jako terénní učitelka, dá se to aplikovat do školy? Dá se to aplikovat tak, aby podobně se takhle fungovaly učitelky, které mají 25-30 dětí ve třídě? Je to možný? Je to reálný? Za mě je to možný, protože zase obsah můžu nechat, změním formu, můžu si vzít projektovou výuku, začnu tam dávat kreativitu a za mě je změna přístupu. Já jakoby v terénu, ale i když běžně učím ve škole, protože prostě i ty zacházky přicházejí ze školy a chodím i do škol, já to nemám nějaký škol, já vůbec neškatulkuji, mi jedno, jestli to je státní, soukromá škola, vždycky se pořád se učím. Tam je to o tom hledat možnosti jak. Takže jde to, samozřejmě já můžu být v kolonce, to nejde, to je to, takhle mozek udělá, to nejde, anebo jak by to mohlo jít. A nemyslím si, že bych úplně tohle dělala sama. Jsem jako jediná terénní učitelka, jako pod tou značkou, ale ten přístup bych neřekla, že to dělám jediná, já samotná. Je to, vidím to i v menších školách, ale i ve větších, jako děje se to. Akorát o tom podle, za mě o tom málo mluvíme. A mně se líbilo, jak jsi říkala, že je potřeba nesoustředit se jenom na ten obsah, ale na to, jak to dělat. Mně ještě připadá, že je fajn vědět, proč to dělám. Ano. A není to jenom v učení, ale je to v našem běžném životě, že cokoliv děláme, musíme vědět ne, jak to dělám a co dělám, ale hlavně, proč to dělám. Máš to Přesně podobné? tak. Mám to naprosto, já to i předávám, že proces učení má ty tři pilíře, co, jak a proč. Co je obsahová stránka, jak je ta forma, to jestli učím v lese, nebo učím, já nevím, na základě podnětu hrnku, to je jedno, co si vymyslím, musím vědět ale ten cíl a smysl a to proč. A zase, když to vemu, tak děti nám to přeci říkají, proč se tohle mám učit, k čemu to budu potřebovat, tak za to děkuju, protože tam je kritické myšlení, to není drzost, to je prostě, k čemu já to potřebuju. A já můžu říct, hele, mě to teď, za mě, já jsem jako jednoznačně přesvědčená, že cesta je ta otevřenost, ne, že já tomu dítěti budu říkat, hele, druhy vedlejších věd jsou strašně důležitý, oni jsou lingvisticky důležitý, prosím vás, nechci, aby to vyznělo, že to, co mně se zdá nedůležitý, je nedůležitý. Jo, pro člověka, který bude chtít studovat jazyk, hodně do hloubky, lingvistiku, tak asi tam bude důležitý, ale já to proč nevím třeba.
A když ho nevím, tak dítěti řeknu, hele, já teďka nevím, ale dal si třeba cíl dostat se do tyhle vysněné školy, je tam nějaký, já nevím, vstup, přijímačky, nevím co, tak pojďme do toho, ale rozhodně nehraju komedii jako Uč se to, protože bez toho jako nebudeš šťastný. To ne. Máš tu zkušenost, že děti opravdu potřebují, aby jsme my dospělí k ním byli upřímní, otevření a autentičtí a pak jsou schopní přijmout i tyto proč, které jim třeba nedávají smysl? Za mě jo, nebo vám to prostě, nebo mě to vrátí, jo. Jako nejsem robot, takže taky člověk se pořád učí a vnímám to, co říkám třeba dítěti nebo i dospělýmu, tak se mě to vrací taky. Já vždycky řeknu, no jak to máš vlastně ty sama sobě. Ale tohle to je prostě oboustranný. Pokud já nebudu věřit dětem, oni nebudou věřit mně. A ještě proč to říkám, že ta čitelnost, otevřenost a ta důvěra důležitá, protože i mozkově jsou na to výzkumy. Když to dítě se sejde s někým, s kterým má vztah, my potřebujeme mít vztahy tam nějaké, tak se i učení tam potřebuje mít dobrou atmosféru, příjemnou. Mozek to chce, pokud je tam strach, je tam nějaký jako nepříjemno, tak děti, vlastně i ta strategie učební je, nebo učení je vyhnout se z tomu, říkat nevím, nechci, zaklapnout se, děti vypínají, to normálně vidíte, že třeba se s nima bavíte a oni vyklepnou takový to poučování, nemají to rádi ani my dospělí, ani děti. Jo, hodně vlastně si vždycky říkat, jo, jak to vlastně působí na mě. Já i říkám, jako, že nemůžu nikoho změnit na druhé straně, vždycky musím začít u sebe. Jo, super. Já bych chtěla jenom tady připomenout, že nám klidně můžete psát nějaké otázky. Já je tady, Petře, moc ráda přečtu a pak je tady i ukážu na obrazovce. Máš tady jenom vzkaz od Pavlíny Stan. Ahoj, Peťko, ti píše. Je, děkuju. Tak jenom tady ještě ukážu, že nekecám. Taky zdravím a sleduju a děkuju. Děkuju za vás, za všechny, kteří přemýšlíte o tom, jak by učení mohlo být smysluplné a pro nás, pro všechny vlastně. Takže super, ptejte se, budeme se snažit odpovědět, jak to půjde. Petra, já bych se ještě zeptala, co vlastně pro tebe znamená škola? Nebo jaká je definice školy? No, já vždycky, protože řeším hodně slova, protože prostě rozumová edukace řeší slova, tak jsem si vynalezla, vyhledala v etymologickém slovníku vlastně pojem škola. A ten výklad je, že to byla vlastně zábava, místo, kde se mluvilo, jako odborné rozhovory se tam vedly, nebo učební rozhovory a bylo to i na základě nějaké dobrovolnosti. Já hodně přemýšlím o tom, třeba když vznikaly před 100 lety školy, i pojem ulejvák byl z toho, že některé děti prostě pracovali na poli a měli úlevy. Takže a já věřím tuhle tu dobrovolnost. Viděla jsem to a zažívám to, když je učení dobrovolné, že to mění vlastně ten přístup. Takže za mě škola, prostředí, kde je příjemně, určitě já bych si moc přála, aby školy byly otevřený. Já když si tak sním, možná jsem naivní, nebo nevím, tak si tak sním školu, která je otevřená a v tom městě vlastně kdokoliv by třeba chtěl ten den se věnovat mozku a učení a nějaký debatě, ať si přijde klidně senior, klidně, to je jedno, nemusíme škatulkovat. Takže, ale za mě určitě prostředí, když byla ta otázka o tebe, jakou mám představu školy, prostředí, kde je důvěra, kde je bezpečí a kde člověk může pochopit, jak se vlastně má učit a jak se sebou pracovat. Tak to je moje představa školy. Myslíš, že to, jak se máme učit, se má dítě naučit až ve škole? Nebo by to mělo vlastně přijít už od rodičů? No, já si teda dovolím tvrdit i s tím, že se setkávám teďka s hodně malými dětmi a s některými dětmi, které se opravdu učí sebeřízeně. Někdo tomu nevěří, někdo jo, tak já už to zažívám. A to dítě už dávno ví, jak se učí. A vlastně rodiče mi říkají, my už jsme vlastně nic nedělali a to dítě přišlo, začalo mě psát a já jako psal svým písmem a já jsem se ho ptala, tyjo, kde jsi to zjistil? A on, no, mě baví písma, prostě jsem si to našel a tam je to jenom o tom dávat mu ty podněty. A to už jak zpracovává, já můžu pozorovat. Nemyslím si, že učit znamená něco, že jako přijedu a teď někomu budu říkat takhle vlastně jako desatero dobrého učit se učit. To za mě nefunguje. Já musím pozorovat dítě,
naslouchat mu, vnímat, jak zpracovává informace a dávat mu otázky, kladu mu otázky a on si vlastně přichází, aha, když já teda se vlastně učím, tak si to třeba píšu. Uh-huh. Děti i dospělí to říkají, oni to ví, my to víme, jo? Uh-huh. Akorát je potřeba to mluvit o tom a ptát se. Uh-huh. Já mám totiž pocit, že je přesně, jak jsi říkala, že děti moc dobře vědí a je to nějakým způsobem nám daný, vrozený. My máme přirozeně potřebu se učit, hledat informace, posouvat se. To je za mě ta evoluce. Proto se někam posouváme, rosteme a je to takový to vnitřní pnutí. Mm-hmm. Protože mám ročního chlapečka a vidím na něm, kolikrát on za den spadne, kolikrát on vstane a zkusí to znovu. A když to vezmu sama na sebe, tak já kolikrát jsem něco zkusila jednou, dvakrát, nešlo mi to, tak jsem to vzdala. Já jsem se bála, já jsem měla strach, měla jsem strach dělat chyby. A když pozoruje, když jsme schopní pozorovat ty děti s otevřenou myslí, tak to je nádherný proces, to učení. A jakou obrovskou radost ty děti mají, když zažijou, že se jim něco povedlo. Když na něco přišli. Když něco pochopili. Sami. A mám pocit, že učitelé ve škole pořád dokola opakují, že na to není čas a prostor. Že musí s dětmi probrat nějaký penzum, nějaké látky a že nemají prostor na to, aby čekali, až děti na to přijdou. Krásně matematika profesora Hejného. Mnoho učitelek mi říká, že na to není čas. Že nemůžou čekat, až si to ty děti vyzkouší. Co si o to myslíš? No, já si nechci, jako abych vyzněla nějaká chytrá horákyně. Jo. Na druhou stránku, je to vždycky o tom, jestli hledám možnosti jak jinak. Jo. Já můžu říct, že to nejde, ale není na to čas. A nebo hledat, třeba by to mohlo jít takhle. Já si dovolím tvrdit a zažívám to zase, jo, že my jsme se dostali v 21. století na přehršel informací. Je dokázaný, že dnešní dítě dostane za den informaci, jak před stolety ty lidi za celý život třeba. Ano. A teď my se motáme v těch informacích. A teď jde na mě, osobně se tomu, nebo vlastně ta kognitivní edukace tomu říká myslet v souvislosti, je to na mě, že já to propoju. Takže to není o tom narvat jim hlavy. A pak to může vidět, že to je hodně, hodně toho jako obsahu. Tam jde o to změnit to jak. Jo, takže já buď to řeknu, není na to čas, anebo si umím vlastně propojit, co s čím souvisí a jak to vymyslet. Ale je to o tom, že si ten člověk sedne a řekne, dobře, tady mě to nefunguje, nebo tady prostě na to nemám čas a promyslí to jinak. A pak jako konkrétně, já taky spoustu věcí člověk může jenom tak vypustit, ale když jdete do konkrétna, jako by když pak říct, a tak jak to tady vypadá, jako když běžně do mě řekne, já nemám čas celý den, no tak pojďme se učit třeba plánovat, pojďme se na to kouknout, pak zjistíme, že jo, je to o tom mluvit, jakože já prostě moc ty argumenty neberu takhle. Myslím si, že se, dá, že se to... A pokud mám pocit, že mě ten čas uniká nebo něco, tak to prostě myslím. Nemyslím si, že za to může matematika pana profesora Hejného. Nikdo za to nemůže. Jako, my potřebujeme přestat hledat jako viníky a hledat řešení. Já bych ještě chviličku zůstala u této matematiky profesora Hejného. Máš pocit, že je to způsob, který je dobrý pro všechny děti, nebo jsou děti, kterým opravdu tenhle ten způsob učení matematiky není pro ně dobrý, není vhodný. To je častý argument učitelů matematiky. No, nevím, co není vhodné. Mě matika vůbec fascinuje, protože to je úžasný. Já mám tady starý učebnice matiky, tak vidím, jak i ta doba ovlivňovala matiku. Za mě je každá metoda je jakoby využitelná, zneužitelná. Na mě jako na učitele, za mě i 21. století to klade důraz na tom, abych já byla takzvaný jako moderátor v té třídě. A vlastně proces učení znamená, že každý máme jedinečný mozek. A někdo půjde tímhle tím přístupem, někdo takhle. Takže rozhodně bych nedala jako argument, že není pro všechno. Já nevím, co vlastně. Musela bych říct, jako, co tam není pro všechno. Když vemu gro ty metody, jak já jsem ho pochopila,
tak je tam gro to, že nepředávám dětem takzvaný automatismus. To znamená, já neřeknu, podívejte se, nakreslete si tohle, tohle je obdélník. Ale vedu děti tak, aby přicházeli na to, co vlastně je třeba obdélník. A těch metod může přístupu, já třeba hodně žiju tou kognitivní matikou, kdy to je, cílem toho je, aby ten člověk získal koncept matematiky. A je to abstraktní myšlení. Takže za mě ideální, když ten učitel ví něco o matematice pana profesora Hejného, klidně o množinách, diagramech, když půjdeme minus ty naše generace, tak tam bych vytahovala. Můžu vědět o kognitivní matematice. Nevím osobně, co je klasická matematika. Jaká kolonka je klasická matematika? Jo, takže za mě role učitele je to, že ten člověk moderuje. Když bychom si tady dali příklad 8 plus 7, každý bychom si to vypočítali, to asi 15, že jo, máme to dobře. A teď bych se vás ptala, jak jste to počítali? Co vám běželo hlavou? A vy byste mě říkali, a to může říkat klidně 30 dětí, nebo to může ve skupinkách, jak to počítali. A vzájemně se obohacujeme. Vidím osobně nebezpečí, že pokud já budu mít jenom jednu cestu, že budu říkat 8 plus 7, musíte všichni počítat přes 10, jo, matematici někdy omdlévají, ale přes 10, tak i my dospělí nepůjdeme všichni přes 10. A my tohle potřebujeme zveřejnit ten postup. A vlastně vy dostáváte podle mě učení ještě na druhou, protože dostáváte ještě další postupy těch dalších. Teď nevím, jestli jsem srozumitelná. Jo, jo, já jsem to moc dobře pochopila, protože já jsem učila s vícery doma a když jsme se učili, tak každá, když zůstanu u té matematiky, tak každá počítala úplně jiným způsobem. Tak. Úplně jiným způsobem a mohla jsem jim říct, že jenom jeden tenhle ten způsob a jiný neexistuje, nebo jiným se vůbec nezaobjeli, přeto trvá moc dlouho, protože samozřejmě jsem to na začátku taky zkoušela, protože já jsem neznala jiný učení, než takový, kterým jsem sama prošla. Takže nebylo pro mě jednoduchý, když jsme s domácím vzděláváním začínali, jak mám vlastně učit. Já jsem nevěděla. Bylo to pro mě náročný. A děti mi dávaly zpětnou vazbu. Máme to hodně nebaví. Já chci dělat něco jiného. Pojď to vymyslet jinak. Takže já jsem musela zaklapnout třeba nějakou učebnici, najít jinou, nebo najít nějaký jiný způsob. A zjistila jsem, a vracím se k tomu, jak jsme říkali, jakým způsobem se jako děti učí a jak jim to dává radost, že když jsem měla ty ambice, třeba počítala nějaký příklad, trvalo to dlouho a já jsem se snažila jí jako pomoct, tak oni vlastně nechtěli. Oni si chtěli na to přijít sami a pak měli obrovskou radost, ale. A já furt tak jako, jak jí pomoct, aby to jako pochopila a nechtěli. Jo. Ale zase na druhou stranu, byla jsem otevřená k tomu, když přišli a řekli, hele mami, já fakt nevím, pojď mi trošičku jako napovědět. A já mám pocit, že zapomínáme na to, že ty děti potřebují si najít svůj způsob, jak se učí, svůj způsob, jak přicházet na ty věci. Já můžu mít jinou paměť, a oni můžou mít jinou paměť. A když to budu všechno filtrovat jako přes sebe, tak tím dětem nepomůžu. Protože to není vůbec jejich jako způsob. Co je vlastně učení? Co je učení? Co to je za proces? Když bychom se dostali teď jako do mozku. Co to je za proces? No za mě to je mentální proces, něco, co tam probíhá. Proces učení je popsaný, že má jakoby tři fáze, má to nějaký vstup, ať už zrakový, sluchový nebo jakoby hmatově, pak je nějaká elaborace, zpracování a pak je výstup. V kognitivní edukaci se říká, že vlastně to pravé učení by nás mělo nějakým způsobem přesahovat. Já bych měla dát podnět jakoby vyšší, a ten člověk by tam měl mít nějakou vytrvalost, než to pochopí. Takže když dítě 8 plus 7 má spočítaný a on to už nemusí procvičovat 100krát, to je demotivace, tak to povýším na 18 plus 7. A v ideálním, když opravdu to je proces učení jako mentální činnost, se mění struktura mozku. To znamená, někde se říká, že učení je to, že je tam i změna chování třeba, změna nějakých jakoby strukturálních věcí v mozku.
Já jsem se ještě chtěla vrátit k té matematice. Jo? Ano. Nevím teda, jestli jsem teď odpověděla. Proces učení je prostě za mě něco, co je mentální proces mozkový, hlavou, ale není to jenom jako paměť, protože my třeba s velkou pravděpodobností známe jako učení pamětní. Pamětní by bylo, když dneska tady takhle popovídáme, všichni si to zapište a zítra vás z toho vyzkouším. Jo, to je paměť. Ale my tam máme myšlení v souvislosti, co souvisí s tímhle. Máme argumentaci, máme obhajobu, to je všechno učení. A to mentální učení je jako vlastně nikdy nekončící se jakoby proces. To je všude kolem nás. Zajímavý ten pojem učení, jenom když takhle se hodí kdekoliv, když pracuji s učiteli, s dospělými, s dětmi, tak se ptám, co se vám vybaví, když se řekne učení. Dělám to velmi cíleně, protože někdo mě tam řekne nuda, pruda, nechuť, někdo řekne paráda, obohacení, růst. A já potřebuji vědět, jak ten člověk to má nastavený. Některé děti řeknou, ani to slovo nevyslovuj, to učení. Když to bude bádání, je to v pohodě. Ale učení prostě to není, že já mi říkám, já mám ráda učení. A oni říkají, to prostě není normální. Jo? Jakože to je ten pojem. Takže za mě je učení smysluplná mentální činnost, která vede k tomu, že vlastně se mění struktura mozku, integruje se co nejvíc mozek, to znamená propojuje se. My potřebujeme co nejvíc spojů, protože pak když, dejme tomu, by byla mrtvice a tak dále, aby ty spoje tam byly vytvořené. Jo, ale nejsem doktorka, zase tak bych nešla do hloubky, ale je to tohle a je to nějaký proces porozumění. Jo. A ještě k procesu učení bych dodala, předávám to vždycky, má tři části z pohledu rozumové edukace. Má smysl a cíl. Tam není o motivaci, je to o smyslu. Pokud já jsem se rozhodla, dejme tomu, naučit se, nebo žít v Americe, tak budu k tomu potřebovat se naučit angličtinu a vnímám smysl a už mě nemusíš ty motivovat, když nebudeš učit. Já vím ten smysl. Jo? Takže když dítě ví, že třeba ho baví, já nevím, má technické myšlení a chce se věnovat novým technologiím, tak jde ruku v ruce matika. A on ví ten smysl, já mu nemusím říkat, uč se, že to budeš potřebovat. Jo? Takže smysl a cíl, prostě dneska je cílem se zaměřit na, nevím, operaci se zlomky, úplně konkrétně, pak by měl mít přesah. To znamená, všechno to, co se učím teoreticky, bych měla přesáhnout do života. Jo? Násobilka není jenom, abych byla chytrá nebo já nevím co, ale je to ulehčení, ten systém. Takže jdu do obchodu a pak nesčítám, ale násobím, že jo, 100 rohlíků. A přesah i generační, to znamená, já přesáhnu, jakoby, dejme tomu, u vyjmenovaných slov se tohle ukazuje. Děti se naučí vyjmenovaný slova, ale oni nerozumí slovům, protože dnešní dítě ani já neříkám dmíchat třeba. Jo? To musím přesáhnout a neznamená to vůbec, my máme hrozně předsudky, že jako je někdo hloupej, to nic neznamená, to jenom prostě my nepoužíváme slova. Takže přesáhnu i generačně, jo, protože i oni mě budou přesahovat, to je ta evoluce. A třetí je prostě nějaká záměrnost, to znamená, že se vnímáme, spolupracujeme, protože děti, kteří jsou třeba, nevím, ve škole nebo kdekoliv a učí se a ty mě něco bude říkat a já budu jako snít někde, budu lítat, tak denní snění je skvělý, že jo, Einstein. Ale nemůžu mluvit o tom, že se teďka vlastně mentálně s tebou učím. Pracuji mentálně sama se sebou, ale ne v tom procesu. To je takový to, že přijde ze školy a rodiče řeknou, co bylo a on řekne nic. Že on tam fyzicky byl, ale nebylo tam tohle. Ano. Tak ano. To je z pohledu kognitivní edukace proces učení. Další téma. Zodpovědnost. Zodpovědnost za sebe, zodpovědnost za vzdělání, zodpovědnost za učení. Můžeme vlastně tuhletu zodpovědnost přenést na děti? Můžeme říct, není to moje, to je tvoje učení a ty se s tím poraď. Je to tak, že to musíme jako rodiče udělat, protože já to vnímám tak, že moje děti jsou zodpovědní sami za sebe, jsou zodpovědní za to, co se učí, co se neučí, já je v tom nehlídám, ale já sama vnímám, že jsem zodpovědná za svůj život.
a předávám to dětem. Mm-hmm. Jo? Jestli mají pětky, jestli nechodí do školy, jestli je to... neřekla bych úplně jako nebaví, protože když je to nebaví, tak to zase já vím, že jsem tady pro ně. A můžeme hledat jakoby proč. Jo? Není to tak, že bych se toho úplně jako vzdala, že se mě to netýká, ale snažím se, co nejvíc to jde, tu zodpovědnost přesunout na děti. Mm-hmm. Jak ty vnímáš, když chodíš v těch rodinách? Je to tak, že vnímáš, že rodiče, kteří tě osloví, tak tohle berou jako důležité? No, za mě se to někteří, jako takhle, řekla bych, že se to učíme úplně všichni, tu zodpovědnost. Já z toho, co vlastně šířím, tohle, ta zkušenost prostředkovaného učení vychází z toho, že si ten člověk, pokud má zodpovědnost, tak už ji má, anebo převezme zodpovědnost za svý učení a za život. My v procesu školním máme přeci kompetence. My říkáme 7 klíčových kompetencí. My je tam máme k řešení problému, k samostatnosti občanskou. Akorát my ji nepředáváme, protože já chci dětem předat zodpovědnost, sebekontrolu a pak je kontroluju jim diktáty. Takže kde je ta hranice? A řekla bych, že já sama na sobě si beru, že vlastně, když jsem odešla z té školy, tak jsem si konečně tu zodpovědnost vzala, protože jsem si říkala, no tak teď se ukáže, vlastně budeš si za to moc sama, když se ti nebude dařit, nebo tak je to tvoje zodpovědnost, ty ses tak rozhodla. A myslím si, že to je, jako nevidím přesně jako definice, kdy předat, nepředat, ale tam jde asi o jakoby zpracovat si nějaký strachy. Myslím si, že děti už docela i malí tu zodpovědnost mají, jenom my někdy máme takovou tu, jako teď ti to vlastně musím zkontrolovat, protože já vlastně to myslím dobře, já nevím, jo. Chce to hrozně individuálně, jako někdo vůbec se o tom nebavíme a ten vlastně potkáš to dítě a ono se učí samo od sebe a ví proč a hnedka ti to řekne a je to. Někde jsou možná nějaký strachy, někdy jsem povolána s tím, že třeba rodiček, no my chcem dát víc zodpovědnosti a nevíme, jak do toho, tak se udělá i nějaký dílčí kroky. Za mě to začíná jako dost od nás dospělých, jakože pokud já mám převzanou už jakoby zodpovědnost, tak můžu podpořit to dítě, jo, protože vím, jak to vypadá. A někdy, já jsem dost opatrná s tím, že něco se nám zdá, třeba on není vůbec zodpovědný, tyhle ty hlášky, nebo ona. Ono to není, jako my to můžeme takhle vidět, ale ten člověk si třeba potřebuje opravdu nějak víc věřit. Za mě je učení propojený strašně se sebeúctou, sebeúctou zároveň říkám jako sebeuvědoměním, ne sebevědomím zvnějšku, sebeúctou, jo, a sebepojetím. A tam, když si vlastně věří, tady mám silné stránky, slabý, na tom to vyskládám, tak si můžu i převzít zodpovědnost. A úplně nástroj, který mě pomáhá, nevím, někde jsem to stáhla, možná z Montessori školy, nevím, takový to kolečko zodpovědnosti. Vlastně za co já mohu mít zodpovědnost, za co ji můžu přijmout. Jo, můžu ji přijmout, dejme tomu, že jsme se domluvili spolu s rozhovorem, jsem zodpovědná za to, co říkám, proto tady třeba i říkám, kde vycházím, z čeho vycházím, ale nemůžu mít už zodpovědnost za to, co si ostatní budou myslet. Ano. To je debatovat o tom, mluvit vlastně, nemůžu mít zodpovědnost, nebo já o tom přemýšlím, já jako provázím ty děti dospělí a říkám, udělám všechno pro to, abyste se třeba dostali, kam potřebujete, ale jako mám zodpovědnost za to, co vám zprostředkuju, ale nemám zodpovědnost za to, že budete šťastní, já to neumím zařídit. Nebo budete úspěšní. Já prostě, anebo třeba mě to můžou lidi rozporovat, ale já vlastně jako učitelka si nemůžu vzít někde, pojďte se ke mně učit, budete mít šťastný život. Já to přece neumím zařídit. Jo. A tady ta definice, jakoby za mě, moje zodpovědnost končí, mě teda zase drží slovo, výklad zodpovědnosti je zodpovědnost, pokud já jsem vzala zodpovědnost za toto setkání, tak vzala jsem za to, že odpovím na otázky. To je výklad zodpovědnosti. A to je celý. Když se takhle setkáváš s těmi dětmi a s rodiči, mluvila jsi hodně o strachu, že je tam často strach. Co tam, čeho se nejvíc rodiče bojí?
Protože ten strach se asi přenáší na ty děti potom. Čeho se rodiče nejvyšší v tom procesu učení, ve vzdělávání dětí? V tom třeba změnit pohled na něco, dělat ty věci jinak, jít třeba ze školy do domácího vzdělávání, nebo třeba do komunitní školy, nebo do soukromé školy, nebo třeba přejít na sebeřízené vzdělávání. No, tak zase ty motivy můžou být různý, jo. Za mě těžko říct, ale já třeba vnímám docela souvislost s tím, že my jsme se naučili dost jakoby v procesu učení soutěžit. Kdo je nejchytřejší a kdo to dělá nejlíp. Za mě to v procesu učení prostě je úplně nežádoucí, je to úplně mimo, jo. Protože já nemůžu soutěžit s těmi mozky. Takže kdybych zveřejnila některé motivy, tam může být motiv, že nebyla jsem úspěšná ve škole a jsem vlastně k ničemu, tudíž mám malou sebeúctu a ty strachy můžu přenášet na dítě, aby nedej bože opakovalo to, co já. Jsem třeba zraněná, nevím, byla jsem prostě v té škatulce úplně mimo a tak dále, že jo. Další motiv vnímám, já si moc přeju, aby jsme přestali jako škatulkovat domácí vzdělávání, Montessori, Waldorf, je to jedno, každý potřebuje něco jiného, protože učení je spojené s potřebami a není tady nejlepší metoda, nejlepší přístup, to prostě nejde. Já si moc přeju, aby tohle bylo dobrovolné, aby vlastně ten člověk si vybral, nám tohle dává smysl, tohle chceme a zatím jdeme. Protože třeba jsem z menšího města a pak se tady různě, tamhle se neznámkuje, tam se známkuje a co z nich vyroste. Prostě stop. Jako fakt respekt, ať si to každý přebere, to je převzatá zodpovědnost. A vracím se k tomu, že ono, a v tom třeba ty rodiče některé chápu, že vlastně si říct, dobře, a my se budeme učit doma, já smekám před ním, já mám dospělé děti, vím, že ty situace taky byly někdy náročné, a za mě si převzali tu zodpovědnost. A my jenom jsme se naučili povrchně říkat něco, ale je potřeba to vidět. Takže motiv strachu, jakoby vlastně jak okolí, jak v rodině, protože generačně třeba, co z nich vyroste z těch dětí, jo, tak to jsou strachy možná si zodpovědět, proč to dělám, vědět vědomně. Dali jsme se touhle cestou, je to naprosto v pohodě a ty strachy za mě zveřejnit. Jo? Takže to bych viděla, přemýšlím... mluvit o nich, přemýšlím, no, někdo má strach, aby vlastně bylo to dítě šťastný, aby bylo v pohodě, jak se uživí, to jsou, já tady čtu knihu ve svém živlu, já tady mám knihy, tak tady čtu ve svém živlu a tam jsou největší strachy vlastně sami ze sebe, ze společnosti a z toho nejbližšího okolí. Tak to bych asi řekla. Vnímám to hodně, hodně podobně. Všimla jsem si třeba, ty jsi to vlastně zmiňovala, že rodiče, často to mají otcové, když se řeší, jestli třeba půjdou do domácího vzdělávání, že ten otec se bojí, jak to jejich dítě potom uspěje v pracovním životě. Protože jak ten otec má v sobě daný, že je živitel rodiny, tak on má potom strach, aby případně ten jeho syn byl taky ten živitel rodiny. Aby to jako zvládnul, aby uživil sebe, aby uživil rodinu, aby byl dobrým příkladem, aby měl dost peněz a myslí si, že je potřeba k tomu, aby tohoto dokázal, prostě být v té škole, protože tam právě může mít ty tvrdý lokte, tam se to jako naučí, tam se naučí učit, tam bude muset překonávat teda nějaké těžkosti, ale on je taky překonal. Tak jeho dítě to přece taky zvládne. A taky tam vnímám, že když, a obzvlášť třeba u těch kluků, když ty kluci jsou třeba pomalejší nebo klidnější, nejsou průbojní, a tak ten otec to může vnímat, jako že to je špatně. Že se bojí, aby ten syn ten jako náročný život zvládnul. To je potom jako těžký, že? Jako s takovým rodičem jako komunikovat a vlastně, já bych, že to může být úplně jinak.
Jo, já bych uvedla příběh, protože mně to přišlo úplně jako senzační a děkuji za tu zkušenost tenkrát. Vím, že byla rodina, která přecházela do domácího vzdělávání a vím, že tatínkové zase, já jsem ženská, takže musím ty chlapy slyšet, nemůžu jako jenom můj pohled. Tady pracujeme s to, že máme různý pohledy, nemusíme spolu souhlasit, jo, a můžeme se ale pořád respektovat. A tohle je důležitý, tu debatu vést. A pamatuju si, že to byla rodina, kdy vlastně maminka chtěla v domácím vzdělávání, být děti vzdělávat doma a tatínek, neřekla bych, že byl proti, ale měl určité obavy. A požádali mě o nějakou podporu nebo zprostředkování a já jsem říkala, si to fakt napíší. Já před nima smekám, protože první fáze byla vlastně, kdy maminka říkala to pro, jakoby proč se tak rozhodla a ten tatínek měl. A zase zveřejňovali ty strachy. Mám obavy, přesně jak říkala, tohle, tohle, tohle. Jenže my potřebujeme teďka přijmout v ty dynamice, v tyhle době, kdy to žijeme, že to není jako navždycky. Tady to, jako za mě je úžasné, když to začne proplouvat a vidím, že tady se dohodli a vlastně tatínek, když tam byly strachy, že třeba nebude mít kontakt s těmi dětmi, tak si to tam sami vymysleli, že stejně mají kmenovou školu a že prostě si vyjednají, že v pátek tam budou chodit a oni si taky odpočnou. Rozumíš, že to vždycky vlastně jde o to, jako nebrat to, že už to vždycky bude tak. Jo, znám spousta rodin, který třeba učí doma a po 3 letech si řeknou, jo, my jsme trošku už jako vyčerpaný, anebo se změní situace a uděláme to jinak. Jo, takže tohleto a zase jsem moc ráda za ty chlapy, ať klidně tohle říkají, protože za mě zase může to být zkreslený, ale často tam vnímám, že ten chlap tam dá vlastně takovou tu hranici. Jo, že ta ženská vlastně má v ty emocích a ten chlap řekne, no já mám obavy z té nějaký důslednosti, z hranic. On tomu dává nějaký systém. Takže rozhodně jsem pro, jako protože se to týká celé rodiny, si sednout a vymyslet to společně. Protože když tomuhle nedojde a jeden si to jakoby prorazí, tak pak, když se cokoliv nedaří a prosím vás, tam jde jako v procesu učení, může se klidně i nedařit, ale prostě se na to koukneme a vymyslíme to jinak, že jo. Tak ale aby to nebylo, vidíš, já jsem ti to říkal, to je ta tvoje výchova třeba, nebo opačně, jo, takže my to čistý, jdeme do toho, když na něco narazíme, tak zase to můžeme udělat a promyslet jinak. A my to žijeme teďka, všichni to teďka žijeme. Jo, teda ne, že online výuka je domácí vzdělávání, to fakt ne. Jo, Jo, to byla to ne. moje další otázka. Vlastně už rok tady žijeme něco, co se bere jako, že to je domácí škola. I česká televize s tím trošku jako přišla, že máme domácí školu. A myslím si, že hodně lidí vnímá, že když jsou teď na tom distančním vzdělávání a učí se s dětmi doma, že to je vlastně strašná dřina a že to je náročný. A když předtím přemýšleli o tom, že by do toho domácího vzdělávání šli, tak teď si řeknou, ale to je v tom žádném případě, protože to je tak náročný, že tohle to určitě dělat nebudem. Akorát, že to, co je teď, a rádo by se to nazývá jako domácí vzdělávání, tak to s domácím vzdělávání nemá ale absolutně nic společného. A že mám pocit, že to, co se teď děje, je vlastně úplně nejhorší forma. Rodiče jsou s dětmi doma, učí se něco, co jim zvenku někdo jako říká, že mají dělat a vůbec nechápou souvislosti a je to omezený. Nemůžou ti rodiče, nebo můžou, ale málo, do toho dávají to, co vlastně v tom domácím vzdělávání je. Že já se připravím podle nějakých osnov té dané školy, ale ten půl rok si připravím podle sebe. Propojuju ty předměty, můžu jít ven, můžu něco dělat, můžu různě zkoušet. A tady to mám zvenku daný. Že paní učitelka nám dá, co máme dělat a my to teď jako trénujeme. Vnímáš to podobně? No, já vnímám, že ty pojmy jako zaplítáme, jo, protože to fakt domácí vzdělávání není, tohle je, ani to není distanční, protože distančně zase to je něco, že využívám vlastně dobrovolně podporu třeba online nebo konzultace, ale řekla bych, že tady v Čechách máme spoustu škol, které to jako zvládly tím, že mají otevřenou komunikaci, komunikují s rodiči,
a i s rodiči komunikuji, třeba teď se to sedlo a v onlineu jsme 2 hodiny denně, dejme tomu. Pak ubírají, jo, tam jde o to komunikovat, já třeba v onlineu učím. A zase třeba osobně mě i trápí to, že jsme si dali to, že pokud ta škola nastaví plný počet hodin, tak jako dobře funguje distančně. Ale zkuste si fakt 6-7 hodin, mám takový studenty, být připojený online. Jo, a ještě za záleží online a online. Jo, to je jako fakt. Takže za mě, zase to má nějaké řešení. To řešení za mě není jako, že někdo řekne, ty to musíte udělat takhle, protože máme jedinečnost škol, jedinečnost lidí, jedinečnost těch rodin a je potřeba to vykomunikovat. Já vnímám, že jsem taky učitelka a když třeba jsem udělala, nevím, týdenní plán a hodila jsem ho, tak mě i z druhé strany přišlo, hele, tohle je hrozně moc, my to fakt nestíháme. Ale jde i o to zvednout telefon a říct, jak to vypadá s váma, potřebujete nějakou podporu a já jsem vlastně spíš už jenom konzultant, takže nejsem ta, která volám, jestli jste odevzdali, neodevzdali, ale je tam spolupráce a to je za mě změna přístupu. Já se přesvědčila, že teď v téhle době můžeme tehle změnu přístupu jako změnit, protože vnímám, že učitelé často v tom, jakoby jim není dobře vlastně, jo. Ono to fakt jako není úplně příjemný, když tam 20 záleží, jak to nastaví, jo? A nechci, aby to vyznělo proti, prostě každý v tom nějak pracujeme. Není v tom dobře některým dětem, jo. Je fajn, že píšeme, že mají jako traumata, ale tak pojďme se jako zvednout a pojďme se možná zeptat, potřebujete něco, můžeme to jako změnit, přestat o tom psát a začít jako něco dělat, že jo. Jo, promiň. A i jakoby i rodičům, jako vlastně rodiče třeba říkám, tak zkuste napsat zpětnou vazbu, ne vynadat paní učitelce, že to, ale prostě paní učitelko, mohli bychom se domluvit, potřebujeme to jinak, mluvit. Já to jsem se tě chtěla zeptat. Mám hodně i svých kamarádek a i rodičů, kteří mi říkají, že jsou třeba nespokojení, nejenom teď s tou online výukou, ale i dřív, ale nedovolí si, bojí se to říct učitelce, protože třeba ta učitelka je náročná, je přísná, je nespravedlivá, zasedla si na dítě, je tam nějaká šikana. V momentě, kdy se ozvali, tak se to podepsalo jakoby na tom dítěti, že ta učitelka ještě víc jako tepala to dítě. Jak komunikovat toto? Protože to je jeden z nejčastějších věcí, když já řeknu, tak to řešte s tou učitelkou, nebo tak to řešte s ředitelkou, s ředitelem, tak mi vždycky, to je jako na 95% mi řeknou, já to řešit nebudu, protože to učitel si zasedne na mý dítě. Jak s tímhle pracovat? No zase to jsou taky strachy, že jo? Jakoby, jsme to zažívali, jo? Jako... za mě máme přijmout, že tady už není nějaká autoritativní, jakože já jsem autoritativní z tohohle postupu a tady mám někde ty rodiče, my to potřebujeme dostat sem. Vycházím z nenásilné komunikace, sama to studuju a vlastně se učím nenásilně vykomunikovat ty věci nebo komunikovat a já bych je podpořila ty rodiče, prostě zkusit navázat, paní učitelko, potřebuji se lidsky dohodnout. Jo, nic jiného za mě není. Jo, a můžou to být strachy, že si zasedne, no může se to stát, no. Na druhou stránku, za mě i v životě jsou situace, kdy máme říct jako tohle ne. To tady už je jako nerespekt. A někdy to i tyhle nepříjemné situace, třeba osobně taky podporu některé rodiny, kdy to prostě vemu telefon a říct takhle ne. To tady už jako ne. Jo, myslím si, že v životě to tak je. Dát si hranice, tohle jako ne už. A zpětně to taky vidím, že můžu prostě zase něco jako i učitelsky vidět. Ideální svět, který neexistuje, který je v našich hlavách, tak by bylo skvělé, kdyby vlastně rodič je jako odborník na to dítě, protože ho viděla vyrůstat, narodit se a ten učitel je odborník na ten přístup, je to konzultant. A my si nemáme ublížovat, kdo to dělá líp, my potřebujeme spolu spolupracovat. Takže já potřebuji jako rodič, aby měl ke mně důvěru a já k ním. A někdy to jsou nepříjemné jakoby i situace, ale vlastně slyšet to. Já nejsem jako učitel, za mě není člověk, který ví všechno nejlíp. To jsme si vytvořili nějak. Děkuju. Mě zaujalo, jak jsi říkala o
té nenásilné komunikaci. Uh-huh. Protože máme už nějakých 5 minut a budeme už hodinu spolu mluvit, já bych teď opravdu dala prostor, kdo máte jakýkoliv dotaz na Petru nebo na mě, určitě napište. A jinak bychom zhruba do 5 minut skončili, aby to nebylo moc dlouhý, protože se blíží večeře, děti uspávat a podobně. Ale ta nenásilná komunikace. Petro, přijala by si další pozvání, které by bylo zaměřené právě na nenásilnou komunikaci? Jak vlastně jako naučit rodiče, jestli to vůbec jde třeba během hodiny, ale říct nějaké principy nenásilné komunikace, jak určitý věci komunikovat právě s tou školou. Já nejsem odborný na nenásilnou komunikaci, to chci říct, jo, ale určitě vám ráda zprostředkuju a předám třeba popisnou zpětnou vazbu, jak komunikuju tyhle nepříjemné situace. To určitě jo. Nejsem odborník, to si nechci brát, protože to jsou tady v Čechách určitě lidi, kteří se přímo věnují nenásilné komunikaci. Já se to učím nebo se to učím od nich, ale předám vám tu osobní zkušenost, jak komunikovat třeba nepříjemné situaci a jak dát popisnou zpětnou vazbu a říkat si o to, co potřebujeme. To určitě předám ráda. Protože jo. V tom vidím i cestu pro nás, pro všechny. Já si totiž myslím, že jak se říká, že se rozhodujeme podle dvou emocí. Z pozice lásky a z pozice strachu. Že i když tam jsou všechny možné emoce, tak kdybychom šli k tomu jádru, vždycky skončíme tady u těch dvou. A vnímám, že obzvlášť ten poslední rok, že je velmi mnoho strachu ve společnosti a vytahuje to právě ty naše vnitřní strachy, ty naše vnitřní obavy. A není to jenom o tom, že já nedokážu nebo bojím se komunikovat s učitelem, že bojím se říct, co já potřebuji, jaký já mám potřeby, ale je to vlastně i v partnerství, je to i v komunikaci s dítětem, protože si myslím, že je to i o tom, že i třeba ta máma si musí nastavit svý vlastní hranice. A tady vidím velkou úlohu otce, že otec by pak měl být ten, který v uvozovkách chrání tu mámu před vlastními dětmi. Že to máme, který jak jsou bez těch svých vnitřních jako hranic, tak by se to rozdali pro to dítě a někdy se postaví i mezi toho tátu. Jakože že chrání tak strašně moc ty děti, aby se jim nic jako hroznýho v jejich očích nestalo, že potom, když ten táta třeba houkne na ty děti, tak ona se rozlobí na toho tátu i před těmi dětmi, přitom on vlastně z nějaký přirozenosti chrání tu mámu. Je to tak o komunikaci. Jo, za mě zase je to o komunikaci a za mě vlastně dávání hranic mě třeba tohle opravdu naučili děti. Jsem si uvědomila některý věc, člověk, když neumí dát hranici. Haló, teď jsme vypadli. Jo, trošičku to seká. Tak když vlastně neumím si držet tu hranici, protože já v dnešní době potřebuju odsud po cutě se pohybu, tak vlastně, když si nedám hranici, tak se stane i to, že i můžu mít respekt dítěti, ale vlastně já mám respekt a z druhé strany může nerespekt. Jo? Takže myslím si, že to je taky aktuální téma. Já jsem v jedné knížce Zdenky Jordánové četla, to mě to jako hodně oslovilo, že děti vlastně nechtějí, aby se rodiče stavěli do role oběti, že se jako obětují pro ně, že obětovali život pro ně. A je to i v maličkostech, že rodič se třeba ukrojí velkou část třeba volného času a dá ho dětem. A ty děti jsou tam ale nespokojení, jsou vlastně nešťastní, nedokážou to popsat, co se děje, ale jsou jakoby rozlobený na ty rodiče, že nejsou jako sami za sebe. Že nedrží tu svoji jako hranici, tu svoji pevnost. A že tam je takový jakoby rozplizlý. A ty děti to vlastně potřebují tohle. Tak to se mi moc jako líbilo.
Za mě jednoznačně a myslím si, že a to je v procesu učení, ale celkově se setkávání s dětmi, děti potřebuje, ale i dospělí v tu chvíli, jako když je člověk s někým, tak aby byl sám sebou, aby byl autentický, aby tam nebylo žádné lámání, jako já to třeba vidím, že první hodiny i třeba s dětma jsou, že vlastně rozbourám jim to, aby mě dělali radost, aby mě kreslili obrázky, protože vlastně to nedělají pro mě, že chtějí a dělají to prostě. To taky nějak nastavený a tam je cílem, mně se moc líbí, že každá ta výchova nebo vlastně doprovázení, to není výchova, že jo? My se stejně jako lidi učíme nejvíc nápodobou, takže to doprovázení toho dítěte končí tou jeho samostatností, jo, takže to je evoluce, je to, že já jsem učitelka, já ti jdu tady, tě budu podporovat, ale ten žák mě přesahuje, protože já umřu a on to dál. Tohle mi potřebuji pochopit, protože já jako učitelka, když budu 30 let učit jednu věc, tak můj mozek zaznamená, že ty děti jsou čím dál jako těžkopádnější, ale oni mají teprve první zkušenost, ale já už to říkám 30 let. Jo, to je zase mozek, kdy je potřeba tohle říct, to jsou předsudky, které mám, za mě to máme tyhle dogma už opustit a prostě jít dál a hledat ty možnosti. To je krásný. Já bych to tady tím ukončila, tady tou krásnou message. Je 7 hodin. Já jsem moc ráda, že jste tady s námi byli. Tady u toho úžasného rozhovoru s Petrou, terénní učitelkou. Petro, já ti moc krát děkuju. Bylo to úžasný, nádherné myšlenky. Myslím si, že děti, které mají možnost, ale i rodiče, tě zažít a strávit s tebou nějaký čas, nějaký období, tak vyjdou určitě obohacený, posílený. A přála bych mnoha rodičům, aby přesně, jak jsi říkala, ty dogmata jsme začali opouštět a dívali se na sebe, na svět, na svý děti už i jinýma očima. Takže já ti moc krát děkuju a budu ráda, když domluvíme zase nějaký termín na tu nenásilnou komunikaci. A já bych takhle chtěla pozvat na příští týden, opět v 18 hodin budu mít rozhovor s psychologem Martinem Hoffmanem, takže příští týden se tady znova uvidíme. Dávám ti poslední slovo. No já děkuju za pozvání, děkuju za rozhovor, děkuju za ty, co tady měli s námi nebo trávili ten čas. A možná, jak jsi říkala, rozbourat ty dogmata nebo předsudky. Za mě jsou děti největší učitele, takže když nevíte, tak se zeptejte děti, anebo nedělejte nic. A nebo až budete mít pocit, což mě pomáhá vlastně, když se věnuju učení, tak si tak jakoby přeju, aby příští generace třeba nemuseli být pořád závislí na hodnocení druhých. Aby mohli vlastně být sami sebou a věnovat se tomu, co jim dává smysl. A až bude na vás nějaká emoce, jako že třeba íčka v diktátě jsou špatně, nebo matiku, to je hrozný, takový tyhle ty věci, co jsou jako někdy hrozný, tak si běžte a najděte si jako žákovský, nebo si místo pravou rukou pište levou a vzhůru nohama a zkuste to. Jinak řečeno, až budete chtít někoho hodnotit, tak se vlastně vraťte k sobě, no. Ano, ano, přesně tak. Tak jo, tak já vám přeju krásný večer, krásný zbytek neděle a uvidíme se tady opět příští neděli v 18 hodin, tentokrát s psychologem Martinem Hoffmanem. Petro, moc krát děkuju a ráda tě tady znovu uvidím. Taky děkuju moc a mějte se krásně. Krásný večer, krásný dny.